Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu si řekneme všechno o eventu, nevím, jestli se tomu dá říkat event, ale asi jo, o eventu, který začal právě dneska a povíme si něco o Black Friday, nebo černý pátku. V celosvětově 19. 11. v pátek hmm. začíná Black Friday, to znamená z marketingového hlediska velká věc, protože to většinou na e-shopech a takhle uh, značí slevy, a v Blitzu tomu není jinak. Tohle to už je několikátý ročník, ročník Black Friday. VG to dělá každý rok víceméně hodně podobně. Takže pokud nevíte o co jde, pokud nevíte, jak tenhle ten event Black Friday funguje, co všechno můžete získat, tak o tom všem si řekneme v tomto videu. Začnu asi úplně nejobecněji tím, že řeknu, co to je Black Friday. Objevila se nám tady v garáži nová ikonka, bude tady 10 dní, nebo 9 dní a 15 hodin. Tady máme vlastně v podstatě separátní obchod, separátní Black Friday obchod. Uh, vy, kteří jste už zažili nějaký předchozí podobný eventy, může vám tady to měničko přijít povědomí. Je to v podstatě separátní shop, uh, kde měna za ty itemy jsou tokeny. Ty tokeny se dají získat buďto nakupováním goldů, kde máte tady příslušnou částku anebo přímo tady v novém uh, Black Friday tabu. A kde ty tokeny získáte kupováním, nevím, balíčků, beníček a samotných tanků. Uh, Jinak tady v tancích má být ještě 121 b desítkový čínský středák za 12,5 tisíce goldů a škorpion. Za 7500 tisíce, myslím. Ale ty jsem tady na tom určitě koupil právě, abych získal nějaký ty tokeny. Uh, je to Black Friday, dá se tady získat spoustu, spoustu tanků za opravdu levní goldy, jsou tu dobrý osmičkový prémiáky za dobrý goldy, horší osmičkový prémiáky za dobrý goldy, ale celkově je to mega v akce a pokud chcete, aby pro vás byl Black Friday worth ještě víc, tak teďka pozorně poslouchejte. Huawei App Gallery, oficiální sponzor letošního ročníku Blitz šampionátu, si pro nás opět přichystal speciální akci, ve které můžeme ušetřit nemalé peníze při nakupování tanků, bedniček nebo čehokoliv, co si zamanete. Od 1. do 29. listopadu máte možnost získat až 30% cashback z vašich nákupů v Huawei App Gallery. Respektive 30% cashback za první transakci, 10% cashback za každou další což se zatraceně vyplatí ku příkladu na dnešní Black Friday. Cashback je získáván ve formě Huawei Points, což je virtuální app gallery měna s kurzem 1 k 1 vaší měně. Zároveň počínaje 18. listopadem získáte možnost vyzvednutí 50% slevových kuponů na všechny vaše nákupy v App Gallery. Stačí si otevřít aplikaci App Gallery, vyhledat tanky ve vyhledávači a rozkliknout promo banner, přes který se dostanete do hry. Ve hře zamíříte přímo do obchodu, vyberete vámi požadovaný goodies, dáte koupit a ve volbě platební metody můžete využít libovolnou platební metodu, včetně právě Huawei Points. Po proběhnuté platbě stačí vyzvednout získané Huawei Points. Pokud nemáte, třeba podobně jako já, žádný Android zařízení, kde byste rozjeli App Gallery, v popisu videa naleznete odkaz s návodem, jak se stáhnout na počítač emulátor, kde docílíte virtuálního Android zařízení přímo ve vašem počítači a můžete tak plnohodnotně využít tuto promo akci. V popisu naleznete také všechny ostatní důležité odkazy ohledně promo akce, rovněž jako odkaz na App Gallery Discord, kam se můžete obrátit v případě jakýchkoliv dotazů. Užijte si vše, co si pořídíte a my pokračujeme. Určitě využijte tuto tu promo akci, právě v tom Black Friday můžete získat velmi, velmi zajímavé věci, ušetřit velmi zajímavé peníze. Teďka by se rád řekl pár slov k pravděpodobně hlavnímu taháku celý tady, celého tadyhle toho eventu a to jsou hlavní ceny právě tankové v tom obchodě, který můžete získat. Uh, defaultně tady není Roy Panzer. K tomu Roy Panzerovi se musíte proklikat. Tohle to je v podstatě až třetí tank na tomhle slotu. První tank, který si můžete claimnout a který si vlastně musíte claimnout, abyste se dostali na další tank, tak je Shark. Shark T54E2 za 5000 tokenů, cena naprosto Warf za nejlepší osmečkový Tech 3 Premiák. Shark je opravdu strašně dobrá hevina. V poslední peči dostal ještě lehký buff v pohyblivosti, konkrétně otáčení, takže Shark za 500 je jako úplně krásný, úplně krásný. Na druhém, tanku, na druhém poli tadyhle toho uh, tankového karuselu máme Škodu T27, kterou jsem já osobně na tomhle muštu chtěl vytokenovat, protože jsem ji neměl, je to československý tank zásobník, měl jsem hodně důvodu proč ji chtít, takže tu jsem si tady udělal, jak můžete vidět. Uh, škodovka se ovšem za 1000 tokenů už asi neúplně vyplatí, protože přece jenom už musíte utratit Dost tisíc, abyste měli tokeny i na, to, i na šárka, i na Škodovku. No a um, to se nebavíme o Roypancerovi, který sám jako takový stojí 1500 tokenů. To znamená, že pokud chcete Roypancera, musíte utratit 3000 tokenů. 500 za šárka, 1000 za Škodovku, 1500 za uh, Rojmíka, doslova uh, 3000 v součtu. Což je hrozně moc. Uh, když si se to sečteme, na nevím, nějakou měnu, tak v podstatě tady za 90 dolarů máme bundle s 950 tokenama. Teoreticky dá se říct, že byste potřebovali 3 a i tak by vám to nestačilo o 150 na Roin Panstra. Uh, pokud chcete Roin Panstra, musíte ale určitě koupit minimálně dvakrát nějaký takovýhle bundle za 2,5 tisíce, a potom zbytek těch tokenů nějakým způsobem dokoupit tadyhle v těch tancích, co jsem udělal třeba já, koupil jsem právě to 121Bčko a koupil jsem toho škorpiona a zbytek těch tokenů jsem měl právě z těch balíčků pokud chcete rojn pancera připravte si, a teď mluvím naprosto upřímně připravte si 200 až 300 dolarů, což je v přepočtu nějakých 5 až 7 tisíc za takovýhle osmičkový prémiák. Který je sice dost zajímavý, je to v podstatě opět americký tank nějakým způsobem v rukou Němců. Uh, v praxi to je v podstatě desítkový pet na osmičku, o tom se za chviličku pobavíme. Ale ta se je šílená a já se omlouvám, že tady v tomto videu si neukážeme žádný gameplay Roin Pancera, ale já nebudu dávat i 200 až 300 euro za osmičkový prémiák, fakt ne, fakt ne. Uh, takže takže tak. Když se podíváme na charakteristiky toho tanku, uh, tak to není úplně úplně špatný. Ovšem, mm, já bych si ten tank rád, rád vyzkoušel. Věřím tomu, že bude zajímavý na hraní, uh, ale nebude to žádná úplná hitparáda. Máte slušný Turret Armor, protože to vychází v podstatě z věže petna, Je to v podstatě, dá se říct, stejná nebo velmi, velmi podobná věž, jako má 59. Petn, ten má taky věž z Petna. Uh, je to celkově, když na tím přemýšlím, tak to je docela podobný 59 petnově, akorát to nemá podvozek 59 typa, ale, ale petna. Uh, tím, že to tělo z petna, tak máte 42 maximálku, což není vůbec moc, máte 9 stupňů deprese na 90 mm děle, který bude s vybavením nabíjet nějakých 5,5 sekundy, což není vůbec špatný. Máte slušnou pené, máte 210 AP, 260 APCR, 225 alfu, a celkově ten tank je takový takový, takový klasický americký univerzální metko. Am, americký, a v tom, tom případě německý. Uh, takže tak. Tank hrozně zajímavý, tank hrozně hezký, ale dopředu říkám, že nestojí za tu šílenou cenu, kterou za něj musíte dát, abyste se k němu dostali. Uh, takže tak. Pak jsou tady v tom shopu, vlastně o těch dalších věcech jsem vůbec nemluvil, pak jsou tady samozřejmě v shopu další záležitosti, kredity, fríčka, prémiový účet, certifikáty na výzkum, boostery. Uh, je to jen a pouze na vás, co potřebujete, ale v podstatě každý si tady, na, si tady v tomto eventu najde něco, co mu, co mu, vyhovuje, něco, co potřebuje a něco, za co rád utratí svoje, uh, svoje korunky. Na druhou stranu, uh, pokud nepočítáme třeba toho Roimpancera, tak ty ostatní věci tam jsou fakt borf. Jak jsem říkal, 121 B, výborný desítkový prémiák za 12,5 tisíce goldů. Uh, tady ostatní dobrý osmičkový prémiáky, 5, 5,5 tisíc goldů, některý i míň. Uh, jo, takže je to fakt jenom na vás, jestli se vám nějaký tank líbí, jestli vás nějaký tank oslovil a jestli si pro něco půjdete. Uh, pokud jo, tak si potom nezapomeňte uh, poklejmovat to, na co budete mít tadyhle v tomhle Black Friday shopu. Takže tak, to by byl, bylo takový kratší videjko o Black Friday, ale řekl jsem si, že by bylo fajn ho udělat, protože určitě mi zase budou psát lidi, budou se doptávat a takhle, takhle je můžu odkázat jenom na tadyhleto video. Takže tak, dobrý, uh, vy se můžete určitě v blízkých dnech těšit na gameplay uh, škodovky právě na mainu, a ještě se můžete těšit. Ještě se můžete těšit. teřinečku, Ještě se můžete těšit na gameplay dvou zajímavých vehiklů, které jsem koupil na Jariska. A to na 121 b a na Škorpiona. Uh, takže to by mohlo být docela zajímavý. Uh, s tím 121 b jsem měl na Jariskově tragickou první hru, takže to je určitě potřeba zlepšit. Takže na streamu budeme mít nějaký takovýhle gameplay. Takže tak. Super, já vám moc rád děkuji, že jste koukali na tady to video. Pokud se vám video líbilo, budu se moc rád na nahoru. Podívejte se určitě do popisu tohoto videa, jsou tam všechny potřebné odkazy. Naleznete tam všechny potřebné odkazy ohledně Epgallery, ohledně tohohle listopadového Proma Epgallery, App Epgallery App Discord, moje Discordy, moje socials, uh, můj touchdown, takže všechno najdete v popisu. A nezapomeňte taky odebírat, pokud se vám uh, líbí tvoje to a chcete. Uh, moje videa a streamy vidět i do budoucna. Moc krát vám i děkuji za 8000 odběratelů. Je to obrovský číslo. Hitli jsme to, když jsem, uh, když jsem měl pauzičku, krátce předtím, než mi skončila pauza. Takže vám moc krát děkuji za 8000 a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.